hodnotíte ten zápas, do kterého jste výborně vstoupili? No, tak je to škoda, že jsme to nedotáhli vlastně aspoň na tu remízu, ale myslím si, že se nemáme za co stydět, že na konci ten poslední zápas, když jsme hráli to 5-1 tady, tak to bylo od nás mnohem horší a teď jsme si podle mě napravili reputaci, když jsme sice prohráli, ale byly tam podle mě dobrý momenty a myslím si, že se vůbec nemáme za co stydět. Byli jste do utkání skvěle, hned rychlý protiútok, ideálně zahraný na konci, jak jste viděl tu situaci? Tak viděl jsem, že Holenda vlastně dostává balon na levou stranu, tak jsem se snažil vlastně zavřít zadní tyč a ten balon ke mně došel a jenom jsem uklízel do prázdné brány. Ano, je to první ligová branka. Skvělý, i když jsme prohráli, ale to trošku černá kaňka je na tom, že jsme prohráli, ale užívám si to, i když jsme prohráli. Jaký bude zápisník? No, asi hodně velký. Nevím, doufám, že to nebude moc drahý.